jsem sice měla volit domů, ale kvůli tobě, že budeš hrát Káju, mojeho oblíbeného zpěváka, tak si to hodně ráda poslechnu. Tak, předávám ti hlas. Tak hezký odpoledne, přátelé, vidíte, že jsem zdrav, živ mezi vámi, zase ze 14 dnů se uvidíme opět a už to bude zase něco jiného. No a dneska vám budu zpívat tak hodinku, asi tak písničky Karagota. To jsem si nechal právě jako druhou, protože Jana mi vždycky říká, až pojedeš okolo, zastav se na kávu. Tak jsem si říkal, sakra, tak co kdyby jsme tu kávu si dali zrovna teď. Oh,
to byla káva, dobrá, dobrý kafíčko. Čas dál si běží svým maraton, nikdy se cítím starší než je on. Kolik už let se jemu vyčítám a stále mít tak málo. A jindy se cítím jako on mladý, jako teď můj předškolní zábradlí, co tehdy směl o první vnímání a o svých první čínách. Teď můj toužil víš a měl velký cíl, zpívat již jen plně a ze všech sil, snad mi z něj kousek ještě ve mně zběl, na dětský čas se mi vrátí. Překulilo se to a už to, jak to říká klasik, lepší nebude. Teď bych vám chtěl zaspívat písničku. Určitě jste se kdysi dívali na krásný seriál Cirkus Roberto. Zazněla tam titulní píseň, kterou naspíval Karel Gott, která se jmenuje Krev toulala. Tak si pojďte se mnou zaspívat. Thank you.
Musím říct, že takovouhle krev mají i všichni muzikanti, nejenom, jak se říká lidově, komedianti, ale vlastně muzikanti jsou taky takový komedianti, který všechny lidi se snaží bavit, rozdávat radost, lásku písničkama, který zpívají, jako třeba jsem tady dnes já, taky doufám, že si ty písničky taky zaspíváte, že se vám to vystoupení bude líbit, že na to budete rádi vzpomínat. Další písnička bude pro ty, kteří jsou trošku mladšího věku, protože jak byla tato písnička z krásného seriálu, tak další písnička bude z neméně hezčího seriálu pro děti. A já si myslím, kdo se tak občas díváte na televizi, tak znáte Včelku Máji. Že jo? Tak to je paráda. Učení páni zkušení, já rád bych vám teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v dálce stojí vanku. Z něj každé Čelka Mája, taky jsem na něj vyrost. Aby to bylo do třetice, vidíte, 50 přes a už jsem zadechaný. Tak, bohužel, předčírem nás opustila jedna bytost z herecké branče. Určitě víte, kdo to byl. Libuška Šafránková. Nejhezčí, pro mě aspoň nejhezčí, nejmilejší princezna z krásné pohádky Tři oříšky pro Popelku. Všichni to znáte, určitě se všichni na Vánoce na to těšíte, jako já. Mám Vánoce strašně rád, víte, že k vám jezdím, že vám zpívám dětský koledy. Máte tady výborný štrůdl. Holky teda, to se vám vždycky povede. To je paráda, pozdrav do kuchyně, jestli mě vidějí. Nebo do kanceláří, tam to vždycky hejčkaj se svářáčkem. Už se na to těším, já doufám, že nám to letos koronavirus neskazí a že se tady ve zdraví všichni zase na Vánoce sejdem. Pohádková písnička
A jak, to, jak jsem to přes tím říkal, že muzikanti jsou takový komedianti, tak komedianti jezdili i, říkalo se, co jezdili na pouť. To si určitě pamatujete, přijeli Střelnice, Houpačky, různý další věci, ze kterých nám občas bylo i špatně, že jo? Prosím? Řetízkovi kolotočně jsem, já jsem byl jednou v Kolíně, jednou v životě, šel jsem na centrifugu. 2 hodiny jsem šel takhle, jak z hospody. Motala se mi strašně hlava, bylo mi hrozně mizerně. Už jsem to v životě neudělal, už tam nepůjdu. A řetízkovi kolotoč, to je pro mě maximum, co bych udělal. Tak a jdeme do písničky, kterou znáte. Přijela po. Náš listonož se ukloní, když u nás někdy zazvoní. A potom dlouho hledá a v zápěchy mi předá psaní, které dopředu. Dobře. Jo, souhlasíte. Ano!
protože vím, že Jana je moje kamarádka a že tu Lady Karneval tady vždycky hraju, tak samozřejmě to je takový zpestření a dárek pro ní. Tak jedeme do ní. Hej! Páni a paní, vím, jak se přijíhá. Já bym duší jen plejný karneval. Já bych si padám, já bych to vám. Teď se přichovám jen plejný karneval. A s tím vází do mě tím nepoznám. Takže bílý kamaří je můj pán. Děkuju, že jsem tady mohl uspořádat první vystoupení tohoto charakteru. Já doufám, že se to trošičku, jak se říká, lidově okotí a bude to ještě na jiných frontách. Písnička, která se jmenuje Pokaždé. Pro mě vůbec nemrzí. Možná
každé, po každé. Já už jsem si kolikrát říkal, jestli tyhle ty věci mám vůbec chodit, protože přeci jenom, co mě říkala jedna paní profesorka, ty seš čistý baritón, ale slyším rozsahy. Vždycky lidi říkají, ten čas je hrozný, ten se tak leče, anebo ten strašně utíká. Ale Karel Gott zpíval jednu hezkou písničku, stokrát chválím čas. Po lávce tvého nártu přejdu nejsnáz pláč proud. Na stéble tvého zápěstí mohu dát i v bouři blout. Jen hořkovéčné dráze tvých vlasů chtěl bych spát. A máš-li vestník zkáze, tak já ji přijdu. A stokrát chválím čas, kdy vcházím do tvých řas, každý záhyb tvůj i vlas já znám. A kdyby náhle blesk tu sjel, srdce spálil na uměl, tak byl bych šťasten, že jsem lásku měl. Máš tak smutná zákoutí, jež neznapil bych řík. V tvých nástrahách je pseně, se kopím dá a dá. A znát tě stále méně, a já bych rád tě znal. Stokrát chválím čas, srdce spálil na uhel, tak byl bych šťastný, že jsem lásku měl a mám. Ač ráno sám jsem v dálce, ta hodnost má je tak, je vráčky píšu palce, něco dávno, dávno znám. Karel Gott měl úžasnou, asi bych to řekl, auru, protože strašná síla, žen ho měla ráda. Samozřejmě existuje spousta lidí, kteří dneska mi řeknou, já jsem ho nemusel, ale řekl bych, že v tom moři to je taková kapka těch prostě, kteří třeba holdujou jiný muzice. To je úplně jedno. Nikdo má, jak se říká lidově, nikdo má rád holky, nikdo v dolky. No, nikdo v oboje, že? No. Já mám rád oboje, protože jsem úplně normální, obyčejný chlap. A je to píseň, která se jmenuje Jestli já tě budu mít rád. Můžeme do toho jít. Bye.
hezký úsměv a svůdný krok, a tak jsem jí znát chtěl víc. Má tam, je tam, co mám rád, a ne sám. Nohy má dlouhý jako přes studní rok, a tak jsem jí šel říct. Neznáte, který zase se tolik nehrály, samozřejmě ty nejslavnější písničky, jako je Lady Karneval. Když jsem já byl tenkrát kluk, to je písnička, kterou vám teď zaspívám. Krásná je to, lidi, můžeme. Když jsem já to zněly písněly a slační věc a hráli jsme tak, co stačilo nás. Já ještě žal, ten upoženanej čas, do ryby brali vín, byl veselější. Nečistí sní, i stromy rostly mé.
jsem měl a v očích její sud, i k nebi měl jsem níž, než hvězdář nebo dnes, co dneska, co ty víš, jak tehdy voněl bez. Když jsem já byl tenkrát, to živý sní a slepší mi zvuk, je řeky byly čistý, tak jak jsem je znal a zelenější listí, tráva a tak dál a delší bejval den. Třeba rockovým baladám, rockovým písničkám, tak Karol Gott naspíval jednu písničku, která se jmenuje Beatles. Známe, že jo? Kdo ji nezná, zvedne ruku, Beatles. Já neznám. Jak mi říkal kamarád, ty mě ještě neznáš, ale až mě poznáš. Takže jdeme, Beatles! Yeah.
Poslední písnička dnešního odpoledne. Já věřím, že jste si našli každý tu svoji v tom celém více hodince a zaspívali jste si se mnou. No a pokud se vám to líbilo, tak ze 14 dnů tady budeme s partou, bude nás tady víc, bude to dole, bude to větší a padne tam zase spousta jiných písniček od jiných interpretů, takže doufám, že se s námi přijdete pobavit. Já se s vámi loučím, loučí se s vámi Míla Hartmann a zase někdy na shledanou. Mějte se hezky, ahoj!